V pátek 7. září se uskuteční v Domově na Svobodě v Šíškovicích už třetí ročník festivalu Country Show. Festival podporuje regionální taneční a hudební scénu v oblasti country, kterou propojuje s taneční a hudební scénou zdravotně postižených spoluobčanů. Hlavním tanečním hostem bude skupina Karamelka z Prahy a představí se i domácí Lucarino Dance z Domova na Svobodě v Šíškovicích. Celý festival vás bude provázet kvalitní country muzika v podání známých regionálních kapel jako Last Cafe, Red Leaf, Křišťanka, Pustajka, Bedňáci, Karavana a další. Ohnivou show na závěr předvede skupina historického šermu Lepus z Libochovic.